Sikora Tomáš a hráč číslo 13 Šurný Roman. Stav utkání 0-2. Čas 6:02. Čas. Thank you.
Čas 22:54. Vyloučen hráč domácí číslo 4, Čuřík Jakub, na 2 minuty za sekání. Ve stejném čase vyloučen hráč domácí číslo 30, Sobotka Dan, na 5+, do konce utkání za napadení. A trest ve hře za hrubost. Gól hostí, hráč číslo 24, dostále Vlastimil, asistence hráč číslo 13, Šulmír. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова. 49.